Tady jsou, budem... Jeden je říznutej tady. Nic většího, běžte dál, chlapi. Dalas, západ 30. Prosím tě, ještě jsem KRZ, ten jeden z majitelů má krvácí zranění z ruky. Pojďte dál. Odveďte ho dolů. No. Tady má také dolů. Buďte u něho, jo? Jo. Co si máte? Tady mám podřený. Podřený popálení, tady mám teče krev. Tady, jo. Tady. Popálený a podřený. Potřebuješ nás tam dole? On je zraněný. Je dole, aha. Já ano, rozumím, jdeme na tu lesní nahoru. Pojďte nahoru. Pojďte nahoru na tu lesní. Tam přijde ta sanitka. Tady stejně nic nikam nezachráníme. Pojďte, držím vás. Pojďte. Opatrně. Dobrý, pojďte. Tak, opatrně, no, pozor. To se stane. Že to máte jenom popálenou ruku. Tak, pojďte do sanitky, jo?